Dobrý den, já jsem se teda na ten duel s Lenkou Zlamalovou docela těšil, proto jsem nakonec i přijel, protože tady zastupuju takzvanou lenivou generaci, nicméně i my lenoši jsme zvládli stanout v 4:30 a dojedaš do Prahy, což se o generaci X teda říct nedá. Tak na úvod, to, jak to celé vzniklo, nebo to, co odstartovalo podle mě, ten takzvaný konflikt, což já si teda ani moc nemyslím, že by to byl úplně konflikt, ohledně generace Y, kterou tady mám zastupovat, a za jejíž mluvčího mě právě Lenka Zlámalová označila, což mě přišlo docela vtipný, tak byl výzkum společnosti Unilever, která udělala takový průzkum v Americe a v evropských státech, ze kterého vyplynulo, jenom abych to zhrnul, možná jste z toho četli, já předpokládám, že asi trošku jo, nebo jste tomu v podstatě, pokud čtete a nebo posloucháte, tak jste tomu nemohli uniknout, ze kterého vyplynulo, že generace Y se nechce pracovat, a jsou to lenoši, a chtěli by rozvolněný úvazky, moc nechodí do práce a chtěli se poflakovat a podobné věci. A mně na tom přijde zajímavý, že vlastně ten výzkum si udělala velká nadnárodní korporace o svých budoucích zaměstnancích a teď nedávno vyšel, a to je taky docela legrační, průzkum od MTV, která už se rovnou nesoustředila ani na tu generaci Y, ale rovnou na generaci Z, což je ta nadcházející generace, to znamená aktuálně 18 let minus, 18 let a mladší lidé. A rovnou její výchozí teze byla, že generace Y rozvrátila společnost, že už došla tak, že jí klesají zisky, protože generace Y si nechce kupovat její produkty a nesleduje MTV. Mně na tom výzkumu teda nejdříve přišlo nejvíc zajímavý to, že MTV ještě existuje, ale tak dobře. A prostě pokládala generaci Z otázky, jak, nebo je vlastně zajímalo, jak dostat zase zpátky ty mladé lidi k tomu, aby si sedli k televizi a sledovali MTV. A rovnou je označila za takzvané zakladatele po otcích zakladatelích USA. Je to celý hodně bizarní. A to mě na tom přijde vlastně nejzvláštnější, že největší péči o celou tu generaci Y mají velké korporace, jejichž zaměstnanci, to znamená předcházející generace X, jejich vyhořelí zaměstnanci a workholici, na které se odkazuje, vychovali děti, které nechcou v těchto korporacích pracovat. Ale to je jenom jedna část problému, abych to nějak neidealizoval. Druhá, která mi přijde větší, o které se moc nemluví, že nakonec největším problémem celé generace Y je, že prostě nemá práci. A to je tak asi celý. Na úvod. Trošku usměrňovat. Ondřej, chcete říct něco úvodem za generaci A? Já nevím, teď teda trošku lituju, že jsem se do toho nechal zatáhnout. Jo. Připadám si, dobře, připadám si trošku jak Karel Gott, když se ho ptají na hutnictví. A tak, on na to odpoví, protože on ví, jak to s tím hutnictvím bude. No. Než si zopakujete, jak je to s vysokou pecí, tak já zaskočím za Lenku Zlámalovou. Konec konců je to moje kamarádka, to jako musím prozradit. A zeptám se, má vůbec celá tahle generační otázka smysl? Existují vůbec nějaké generace? Já mám pocit, že si to opravdu vymysleli marketéři. Chci tím říct, je nějaká nějaká hranice mezi generacemi, dá se opravdu zobecňovat? Já teda řeknu k tomu něco, čemu víc rozumím teda, a ono to s tím souvisí. Jo. Já když jsem vlastně poslouchal, co říkal tady pan kolega, tak jsem si uvědomil, že jedna z těch příčin může být v té vzdělanosti. Naše generace, když jsem chodil do školy, tak z naší generace, jestli si to dobře nepamatuju ty čísla, tak na vysokou školu šlo 11% toho populačního ročníku. Maturitu mělo asi 40%. Dneska má maturitu 80% generačního ročníku a v České republice jde na vysoké školy asi 60% populačního ročníku, v Kanadě a v Polsku 80% populačního ročníku. Takže to, co tady říkal pan kolega, že ono se zdá, že ty lidi nechtějí pracovat nebo pro ně není práce, ono, když většina lidí chodila do fabriky, jak jsem tam ukazoval ten obrázek s tou manufakturou, tak on jako ten problém nějak nenastával, že by byli líní nebo že by nechtěli pracovat. Oni je prostě posadili k tomu stroji a makej a ten rytmus určoval ten pás, který popojížděl.
A o volenosti se nějak moc nedalo mluvit, protože teda nešlo, jako to donucení tím prostředím bylo daleko silnější. A druhý, co mě připadá, že to musí hrát ohromnou roli, že prostě se nám fakt daří úžasně dobře, jo. Že ta společnost strašně zbohatla a že je možný teda nepracovat, což teda zase za mých mladých let fakt nebylo možný, kromě toho, že byl komunismus a když jste nepracovali, tak vás zavřeli pro potulku nebo příživnictví, nebo jak se to, ne pro potulku, to se moc daleko, vás zavřeli. Prostě když člověk neměl práci, tak ho mohli zavřít pro příživnictví, na to byl nějaký paragraf. Dobře, ale tím se dostáváme k tomu, že každá z těch generací měla natolik odlišné podmínky, dáno historicky, že opět je velice těžké asi je srovnávat, protože každý hrál jinou hru, srovnáváme hráče fotbalu s hráčem tenisu. Nebo se pletu? No, možná ani na jinou hru, ale možná úplně na jiném hřišti. Na jiném hřišti, no. Samozřejmě. A ono to zmatení taky vychází z toho, že ta generace Y jako nespadla na zem s tím, že by měli nějaký nebo jako předem daný svý hodnotový kritéria. Je prostě někdo vychoval, je vychovaná předchozí generace a s tím oni přišli na trh. A tady je podstatný, že generace X, jako já se nejdřív vrátím ještě k tomu, jestli má smysl mluvit o těch generacích, protože ono to je hrozně arbitrární. Generace Y je vymezená ročníky 80 až 2000 a otázka je proč? Proč to není od roku 70 do roku 90? Jako tohle je naprosto arbitrárně daný kritérium, který nemá žádný jako vědecký opodstatnění. To prostě není vůbec možný. A generace... říkejme mladší a starší, možná to bude To dává větší jednodušší a výstěžnější. Ono popravdě větší smysl vůbec dává se bavit o tom, v jaké společnosti žijeme, jak společnost vypadala před 20 nebo 30 lety a jaké jsou možnosti, nebo jaké byly a jsou možnosti těch lidí se v té společnosti pohybovat a co mohou dělat. To dává mnohem větší smysl, než se bavit o tom, že nějaká generace, která je vymezená arbitrárními mantinely, se liší od nějaké jiné generace zase dané úplně arbitrárními mantinely. Mně jediné, co mě na tom možná přijde zajímavý, že je to prostě tak, že zatímco jsem mluvil o ty předchozí generaci nebo o těch starších jako workholicích, tak otázka je, jestli byli s tím životem spokojení, protože mám pocit, že vychovali své děti k tomu, aby nešli v jejich šlépejích, protože jim nepřišlo, že to úplně dává smysl. Ty děti prostě žili v domácnostech. Teď se asi nebavíme úplně o Československu bývalým, ale spíš o těch západních státech, kdy rodiče v podstatě neviděli, protože byli v práci. A nedávalo jim smysl, že by v tomhle tom chtěli pokračovat. Ale to, co se vyčítá, jenom to dokončím, to, co se vyčítá ty nový generaci, tak je to, že nechcou tolik času trávit práci, jenomže současně z těch výzkumů vyplývá, že chcou ten čas trávit s rodinou a s přáteli a já si nemyslím, že tohle to je špatně. Jako nevím, proč by to mělo být špatně vůbec. No, když jsem si tak pročítal vaše texty a texty Lenky Zlámalové v přípravě na tohle povídání, ke kterému došlo napůl, tak jsem si říkal, že to, čím vy mladší, nám starším, jdete na nervy, jo, se z velké části dá popsat slovy, vy lumpové chcete být spokojení. Ano. Jak si to dovolujete? S tím bych asi souhlasil, ale současně vyplývá, aspoň z toho, co jsem dělal tu rešerši ohledně průzkumu, který nejsou jenom o té společnosti Unilever, je, že ti mladí jsou vlastně nespokojení, protože žijou u svých rodičů, protože, ano, vyčítá se jim, že si neberou hypotéky, současně oni na ty hypotéky nemají, protože nemají práci, která by jim dovolila si vůbec vzít tu hypotéku. Takže se musíme taky bavit o tom, jak by se ta generace chovala, kdyby žila v 80. letech. A jestli by to byl takový úplně, velký rozdíl. Úplně stejně jako my. No. To vás ubezpečuju. No ano, to asi myslím taky. Možná dokonce ještě hůř. Já, to ne. Můžu poznámku... Někteří lidé, kteří teda mluví o millennials, nebo což je vlastně synonymum pro generaci, teď nevím, jestli Y nebo Z, ty, co se narodili kolem přelomu století, tak se mluví o tom, že u nich se objevuje nový fenomén, kterýmu se říká odložená dospělost, což znamená, že za nás to prostě bylo tak, že člověk dodělal vysokou školu a už během vysoké školy si našel partnera a vdal se nebo se oženil a hned po vysoké škole nebo ještě na vysoké škole měl děti. Já jsem vlastně teda na jednu stranu generace A, na druhou stranu generace
co je pozet ještě, tam už nic není žet, protože já jsem měl teda děti až ve 40 letech, jo, tak já jsem to odložený mládí měl hodně dlouhý. Ale dneska je to tak, že lidi po vysoké škole si chtějí ten život užívat a ještě mají 5, 7, 8 let mezi tím, kdy teda zakládají rodiny a berou si ty hypotéky. Protože to založení rodiny a ta hypotéka, to je ta dospělost. A mezi tím vzniká ten interval té odložené dospělosti. A ten teda rozumím tomu, že ta naše starší generace vlastně ho vnímá divně, protože my jsme nikdy nic takového nezažili. My jsme nemohli. Tam prostě ten prostor neexistoval. A dneska ta společnost vytvořila ten prostor těch 5-7 let té odložené dospělosti, kdy někdo zůstává doma, někdo jede do ciziny a jezdí prostě rok po světě, někdo si najde nějaký napůl práci a chodí po hospodách, prostě tu odloženou dospělost může každý teda strávit všelijak. Ale je to fenomén, který prostě nebyl za nás a teď je. A tohle je vlastně důsledek toho, že ta společnost je tak bohatá, no, že si to může dovolit, ano. Že jo? No, je možná bohatá, ale ti, o kterých se bavíme, ty peníze vlastně nemají. No, oni... Já teda nechci být ošklivý, ale oni je většinou mají jejich rodiče. Buď mají, je... ale například to, že... Za co žijete tu odloženou dospělost? Sorry. No, tak... to není tak... Ale jste někdo hlas? Já jsem tohle mládí prožil na brigádách třeba v Anglii, takže si úplně nemyslím, že... No, ale tak jaký mají, nemají, jako, prostě to přesně říkáte, jo. Vy jste prostě jel do Anglie, tam jste dělal asi ne oper, to... Ne, dělal jsem ve fabrice a... Dělal jste ve fabrice, vydělal jste si a pak jste jel do světa, nebo něco, jako nemají... Jsem jel do Dánska, no. No, mají někde příležitost si je vydělat, že jo. A to prostě tenkrát nebylo možný, tenkrát bylo nutné najít si tu stálou práci a postupně teda postupovat a teď je tady ten interval, kdy peníze nemám a někde seženu. Prostě, nevím, prodám rodičům nějaký šperk. Krásný, nám tady ta Lenka Zlámalová už vůbec nechybí, jo? Ale chybí. Ne, tak chybí, ona by to pojednala úplně jinak. Tamhle někdo... No. Mě se neptejte, já jsem v pohodě. No, já jsem teď viděl takový zajímavý průzkum, když probíhají v Americe volby, což možná sledujete, tak dělali výzkum u exit polls, u lidí, kteří právě odvolili. A velký překvapení, ta generace, o které se bavíme, tak zvolila z 85% Sanderse. A je zajímalo vlastně, jako, jaký jsou témata, a to mě přijde zajímavé ještě než všechny ty předchozí průzkumy, jaký jsou témata, které za A vedly k té volbě a za B, co je vlastně pro ně podstatný, a to mě přišlo jako docela důležitý, co je vlastně motivuje k tomu, jak volit a jak vidí svět. A velmi nepřekvapivě na prvním místě pro ně byla ekonomika, pracovní místa, ale potom na těch dalších také byly například studentské půjčky, protože zatímco v Česku máme víceméně vzdělání zdarma, tak oni se hrozně zadlužují, vyjdou a jak už tady padlo, 60 až 80% těch lidí prostě je na vysokých školách a jelikož si na to musí půjčit, tak oni vyjdou z těch škol, ty pracovní místa chybí, oni končí v kavárnách, ve Starbucksích a podobně a nemají vlastně na to ty půjčky splácet. Ve chvíli, kdy ten příjem doroste aspoň natolik, aby ty půjčky byly schopni splácet, tak vlastně ani nejsou na tom, na čem kdy byly ty jejich předchozí generace. To znamená, další desítky let splácejí to, že toho vzdělání vůbec dosáhli. A ty pracovní místa, existuje už vlastně proto i vědecký termín, myslím, že to je Gruber, kdo o tom píše, práce na hovno takzvaně, možná znáte z vlastní zkušenosti, a z týhletý takzvaný práce na hovno, oni splácejí ty svý půjčky, které si vzali na to vzdělání. A to vzdělání si nevzali, nebo na to vyšší vzdělání nešli proto přece, protože byli lehkomyslní, ale protože rodiče chtěli, nebo jim celou dobu říkali, jdi na vysokou školu, aby ses měl líp než já. Tím jsme se dostali vlastně k otázce politických postojů generací. Tady v postkomunistickém světě vznikla taková zajímavá asymetrie. Všude na západě, všude v demokraciích je mládež levicová. Jo, jako reakce na establishment, na postoj svých rodičů a tak dále. Tady nám v 90. letech to vzniklo úplně opačně, protože mládež jako protest proti tomu, co bylo předtím a proti postojům svých rodičů, se stala silně pravicovou. To byl převládající postoj. Dneska máme rok 2016 a zdá se,
aspoň mě, že tohle už vymizelo, že se nám to uspořádání společnosti po této stránce otočilo do toho standardního západoevropského nebo vůbec západního modelu. Možná i tohle je zdroj napětí mezi generacemi. Jo, já si myslím, že aspoň to naše... Tam byl otazník vlastně na konci. Jo, já si myslím, že aspoň v tom východním bloku to tak platí, na tom západě to tak víceméně bylo vždycky. Nicméně, zůstanu ještě na chviličku u ty Ameriky, tak se mluví vlastně o té nové generaci jako o nejrevolučnější od dob od 60. let. Že prostě ona přišla ten pracovní trh, zjistila, že pracovní trh ji nechce a začala vlastně řešit, jako co s tím teda bude dělat. Zajímavý je, a to mně přijde jako spíš, že je možná spíš pozitivní, že jako podobná nezaměstnanost mezi mladými byla naposledy v 30. letech a vyústilo to, ne že by to byl jako jediný nebo hlavní leitmotiv, to prostě stalo jako v největší světový konflikt. Dnes vlastně nejradikálnější projev té generace je například volba Syrizy nebo podobně jako levicových hnutí. To znamená jako vlastně snaha změnit systém, ale v rámci demokratických mantinelů, což mně nepřijde vůbec jako špatný posun za těch necelých 100 let. Ve 30. letech byli po západním světě silní jak komunisti, tak fašisti a nacisti. Vzejde z toho i tohle? Zatím to tak nevypadá. Já jsem k tomu chtěl učinit poznámku. V Čechách vyšla kniha od Haita, jmenuje se to Morálka lidské mysli. A ono to o morálce vůbec není, ten název je strašně matoucí a je to přesně o této otázce. On tam ukazuje, že lidi se dělí na škále liberální, konzervativní a nejjednodušší si to teda dneska ilustruje to liberální, konzervativní na postoji k těm migrantům. Ty konzervativní by stavěli ty ploty, ty liberální, krajně liberální by si je brali domů. A on tam ukazuje, že to rozdělení na této škále je strašně hluboko v člověku, a dokonce je ze 70% vrozený. A to, co kolega říkal o tom, že v cizině ty politické strany berou tu mladý, a mladí mají samozřejmě tendenci být liberální a staří postupně, ono ty slova to tak vyjadřujou postupně. Liberální směřit. V tom americkém slova smyslu. V tom slova smyslu, o kterém jsem mluvil, v tom americkém slova smyslu. A v Americe ty politické strany bezvadně odpovídají té škále, prostě republikáni jsou spíše konzervativní, demokrati jsou spíše liberální. A u nás není problém v těch lidech, u nás je problém v těch stranách. Prostě ty levicové strany byly úžasně konzervativní, takže lidi volili ODS nebo Topku, která byla prostě, a do dneška vlastně ta Topka je liberální, naopak ODSka se stává úžasně konzervativní, ta se vymezuje k tým konzervativní, zatímco sociální demokracie dneska prostě tam, Sobotka se zdá, že je vlastně liberální a Chovanec je konzervativní, jo, tak prase, aby se v tom vyznalo. Jo, já bych ještě za Česko dodal, že tady je třeba, to s tímhletím souhlasím, je ještě zajímavý, že vlastně když jsou, jako za A vlastně celá ta generace v podstatě nemá zatím, a uvidíme, jak to bude dál, jako úplně koho volit, protože nemá ten svůj hlas, za kterým by mohla jít. V té Americe se dostal ten center, za kterým evidentně jako je schopno jít 85% ty dorůstající mladé populace, nebo dorůstající, nejstarším je 36. A v Česku je ještě zajímavá věc, co se týče třeba médií, který prostě pořád zastávají spíš z těch 90. let ten étos, ty pravicovosti, která je definovaná jako normálnost. Zatímco, když chcou vlastně, chce ta nová generace někam psát, tak si k tomu musela založit dvě nové noviny, a to je Deník Referendum a Alarm, kde vlastně, když se podíváte, kdo tam píše a kolik těm lidem je, tak to je celá ta generace, o které se bavíme. To znamená, aby jejich hlas zazněl, tak oni prostě musí psát tady do těchto médií, protože ten hlas nikdy jinde nezazní. Dáme prostor na velmi málo otázek z publika, velmi málo z toho důvodu, že program konference probíhá souběžně na dalším místě a potřebujeme víceméně udržet synchronicitu. Takže jednu, dvě otázky, prosím.
No, já nevím, jako jestli nechce dělat práci, která existuje. Co to je vlastně za práci? To znamená, jako, že dělnické práci nechce dělat, nebo já nevím, jo. To jsou ty shit jobs. To jsou, ano, to je přesně ta práce na hovno. A současně se vlastně stalo jako nějakým trendem, který byl podporován společensky, a já si myslím, že to třeba nedává úplně smysl. To jsou různý flexibilní úvazky, poloviční úvazky, to znamená práce, ze kterých ti lidé jako neutáhnou ty takzvané hypotéky, neutáhnou prostě rodinu, z toho to nejde zaplatit. V tomto smyslu to nedává pro ně úplně smysl a nemyslím si, že to jde postavit takhle, pokud na jihu Evropy a nejenom na jihu Evropy dosahuje nezaměstnanost mladých přes 50%, tak to určitě není způsobeno tím, že oni by tu práci nechtěli dělat. Jenom ještě mě napadlo, když jsem nedávno četl od Tonyho Juta knížku Z lese vede zemi, tak on tam zmiňoval, on dlouho učil, a mu přišlo zajímavé, že vlastně zhruba v těch posledních 10 letech, ještě než předtím, než zemřel, když učil tu dorůstající generaci, tak mu přišlo zajímavé, že je to poprvé, že oni se vlastně ptali, jakože jsou znepokojení stavem toho světa, neví moc, co s ním dělat, a místo, aby mu říkali a priorní odpovědi na to, chceme tohle a tohle a chceme dosáhnout toho a toho, tak se spíš ptali, jakože bylo to takový spíš zmatení, jako co vlastně můžeme dělat, jakože tam byla jako určitá znepokojenost se stavem, ale současně s tím nebyly jako spojeny a priorní odpovědi, které byly jednoduché třeba v 80. letech, v 90. potom v roce 2000 a hlavně po ty ekonomické krizi se to zlomilo a ty odpovědi došly. Ještě jedna otázka a jedna rychlá odpověď. Já si nemyslím, že když máte k dispozici internet a tyhle ty zdroje, že to je pasivní volba, spíš máte větší možnost jako nějakého přehledu. Mně třeba přišlo legrační, když nedávno jeden můj známý dával na Facebook, samozřejmě kam jinam, tak dával inzeráty, který si našel okolo v Praze a okolo Prahy a byly to místa na základních a středních školách, kde byl nástupní plat 18 000. Kdy prostě jako vy vystudujete vysokou školu, máte vlastně vychovávat novou generaci a ten nástupní plat je takový, že je úplně absurdní, protože v čistým to je nějaký 14 a nevím, jestli z toho v Praze zaplatíte nájem a reálný život a reálnou rodinu. Jestli ještě můžu, ale já bych teda, to bych úplně nesouhlasil, řekl bych něco úplně jiného. Tady, když jsem měl přednášku, tak se někdo ptal na tu digitální demenci, jo. Prostě ten... To, že mladá generace odmala sedí u těch počítačů a má úplně jiné možnosti, to samozřejmě ten mozek mění. Jeden z poznatků kognitivních věd je, že mozek je úžasně tvárný orgán a tam vznikají nové věci, jako tam vznikají nové jako celé skupiny neuronů, ty neurony se propojují úplně jinak. A to, že dneska teda ta generace Z a Y vyrůstala s těma počítačema odmala, to opravdu znamená, že oni mají jiný mozky. Jo. A to může mít důsledky, které vlastně my neumíme rozmyslet. Jo. To může mít důsledky všelijaký a může to mít dopady do pracovního trhu, do, nevím, sexuálního chování, nevím, v Japonsku dneska je problém, že spousta mladých Japonců chlapů teda sedí doma u počítačů a stačí jim to porno. A tím pádem ženský nemůžou najít chlapa, že jo? Protože oni ty chlapy sedí doma. Tak a to může být, my nevíme, proč to je, ale může to souviset prostě s tím, o čem vy jste vlastně mluvil, že ta příležitost, teda, kterou dneska lidi mají a tu možnost, jakože spousta věcí se dá udělat od toho počítače, může na to mít nějaký vliv. Tak teď tady Ondřej Štefl otevřel mnohem víc otázek, než by vůbec bylo rozumné na závěr diskuze. Já vždycky začínám těma otázkama, že jo? Stanislave, chcete poslední slovo? No, na tyhle otázky to by byla fakt samostatná debata, takže nechám je prostě otevřené. Je to velice bolestné ukončovat tuhle diskuzi ve chvíli, kdy začínala být opravdu zajímavá, ale nejde to. Díky moc Ondřeji Štefelovi za záskok a díky moc Stanislavu Billerovi.